Deni a Krištofe, my se dneska společně setkáváme na tiskové konferenci Red Face, kde byl opět oznámen Krištofův zápas. Tak jak to vzniklo, Krištofe? Hele, tohle bylo strašně narychlo a já vlastně jsem včera Friskutovi napsal, že jestli by se tam prostě nenašlo místo, protože já jako zápasit chci a on mi jenom poslal pozvánku, jak já jsem prostě fakt jako mu rovnou napsal, jestli není nějaký zápas. On říkal, že se zeptá, uvidíme, že jsem magor. No a dneska ráno mi přišla nabídka na Adama a já jsem neváhal. Takže taková rychlá akce, prostě hrozná. Přesně tak. Já jsem to probral s pár lidma. První jsem to řešil tady s Deny. Deny mi dala podporu. Řešil jsem to s bráchou, řešil jsem to s klukama, co mě trénovali. Všichni mi to schválili, posvětili, takže není o čem. Denče, to jsem se zrovna chtěla zeptat, co ty na to říkáš, protože většina slečen, právě který mají doma zápasníka, tak samozřejmě musí být hodně otupělý, protože vidět ho v takových situacích, ať už v rámci náročné přípravy, já nebo potom v tom zápase, kdy to nemusí dopadnout nejlíp, tak jak to ty vnímáš? Jakože určitě mám nějaké obavy, hlavně aby se něco nestalo nebo něco takového, ale zase na jednu stranu je to sport, já ten sport mám taky ráda a chci Krištofa podporovat v tom, co chce dělat a já si myslím, že to je lepší varianta, než aby chodil každý večer do hospody někde, takže... Takže od teďka mu budeš domlouvat zápasy. To je dobrý nápad, to bych asi mohla. Denčo, ale teďka se s těma zápasama roztrhl pytel a zápasy i slečny, šla bys si ty sama někdy do bojového zápasu? No jako párkrát už tady padla nějaká věta o tom, ale jakože asi ne, mě by mamka zabila, takže ne. Krištofe, ty už jsi zmínil jméno soupeře a tím je Adam Reiter, takže zatím nestojí žádný spor vzhledem k té rychlé akci, nebo třeba už tam mezi váma něco panovalo někdy v minulosti a teďka akorát to padlo hezky, že zrovna ona, můžete to vyřešit v kleci. Ne, to je fakt jako jenom o tom, že prostě padlo tohle jméno a já jsem chtěl zápasit, i kdyby padlo jakýkoliv jméno, tak já bych asi do toho šel, takže my naopak, my se jako s Adamem nějakým stylem trošku známe. On samozřejmě mě malinko hecuje to, že on byl Tomáši Chlupovi v kleci, byl mu v rohu a vím, že po zápase tam pak ještě něco probíhalo a tak jako to je tak jediný, co si tam tak jako my vyříkáme, ale já mu chci jenom poslat vzkaz, kamaráde, připravuj se. Teďka z jiného soudku, ale vy jste po Love Islandu řešili, tuším, problém se s tím společným bydlením, tak jak to vypadá nyní, už spolu bydlíte, nebo? No, takže já mám vlastně ještě do září nějaký čas, mě září vlastně začíná škola, já jsem měla na rok přerušené, takže teďka vlastně jsem v Praze a zrovna teď jsme se přestěhovali do nového bytu, do většího, protože máme i novou kočičku, takže máme dvě kočičky už, takže já si bych řekla, že teď spolu nějak bydlíme a nějak je v procesu řešení to, co bude v září. Takže máte takovou radostnou novinku a poprvé si zkoušíte, jaký to je být vlastně 24/7 spolu. Když nepočítáme Love Island, tak vlastně musím říct, že asi od té doby, co jsme se vrátili, tak jsme většinu času strávili spolu. Sice to nebylo takové to přestěhování, jak se tomu říká, ale stejně já jsem byla u Krištofa, nebo jsme se prostě tak nějak střídali. Akorát teďka už je to takové to vyloženě přestěhování. Sice pro mě jako zatím na chvilku, to, co bude, nevíme, ale vyzkoušeli jsme si to a zatím to funguje. Přeci jenom teďka sdílíte teda společnou domácnost a to se většinou říká, že to je taková nejtěžší zkouška vztahu, tak jak to máte vy, už tam kvůli tomu vznikly nějaký rozepře? Já si myslím, že my si na ten systém toho druhého zvykáme docela dobře. Jo. A dost často se stává, že naopak se spíš jako shodujeme na těch jakoby představách. Doma určitě. Doma, přesně tak. Takže já si myslím, že zatím to jde úplně super. Když zůstaneme u toho Love Islandu, tak jak jste na tom s dalšíma účastníkama? Vidíte se stále i po tom skončení natáčení a už tuším uběhlo skoro rok, tak... No, já si myslím, že je pár lidí, se kterými se vlastně oba dva stýkáme, je to tak na stejno, ale asi bych řekla, že jako napočítám na prstech jedné ruky, že ty vztahy se tak, i když jsme si vlastně říkali jako jo, budeme se domluvat, uvidíme se, tak... Sice v tom jako nebylo nic, prostě všichni se máme rádi, ale prostě asi je to fakt skupinka pár lidí, kteří se domluví a je jich fakt jenom pár. Denčo, ty se teďka pyšníš, novým poprosím, ty jsi nedávno podstoupila augmentaci, tak co tě k tomu přimělo, jak dlouho jsi se nad tím třeba rozhodovala? Takhle, já jsem to měla v hlavě už nějakou dobu třeba před Love Islandem, protože my se Segrou jsme prostě to vždycky sledovali, prostě se nám líbily, ale vlastně do té doby, než byl Love Island, tak k tomu nebyly úplně finance a tím, že jsem tam šla, tak se hodně věcí změnilo, i nějaké nábytky pracovní a tak,
Takže jsem vlastně skrz spolupráci na to kývla, jako určitě si to rozmýšlela nějaký čas, pár měsíců, ale jsem určitě ráda, že jsem do toho šla, protože už teď jsem spokojená, sice ještě nosím tu pooperační podprsenku. Já taky. Já jsem chtěla říct, že to vypadá, že i Krištof je nadšený, protože často bývá problém, že tomu partnerovi se plastiky třeba nelíbí, ale Krištof vypadá spokojeně, úsměv tam je. Ne, já, abych byl upřímný, tak my jsme se o tom s Denis ze začátku bavili a já jsem jí říkal, že si to na ní neumím představit. Že prostě já jí mám takhle už jako zažito, tak jak je, a že si to prostě neumím představit. A vlastně teďka, když se na ní jako podívám, tak ty prostě vypadají hrozně hezky, hrozně jí to jde, takže já jsem spokojený, Blíží se léto, poslední otázka na závěr, máte v plánu nějakou dovču? Jo, máme už zaplacenou zálohu teda a poletíme do Turecka a s kamarádama vlastně a to je zatím tak jedna dovolená. Já bych určitě ještě chtěla něco naplánovat, já jedu teda ještě zvlášť na dovolenou, protože vlastně, jak jsem říkala, si chci užít ještě to léto do toho září, ale doufám, že ještě něco naplánujeme spolu teda. Jednoznačně, ještě určitě je v plánu nějaká minimálně třeba nevím 3-4 dní nějaká dovča, prostě někam se chcem určitě podívat. Super, tak já budu dřepat, ať vám to vyjde a děkuji moc za rozhovor. Moc děkujem. Moc děkujem.